Jsou dnes v Žabobřeskách, kde náš místostarosta Filip Lédr revitalizoval největší vnitroblok v městě Brně. Pojďme se na to podívat. Filipe, největší vnitroblok v městě Brně, co se tady všechno provedli? Tak máš pravdu, je to největší vnitroblok v městě Brně, má to 2,2 hektaru a my jsme tady udělali úplně všechno. Všechny rozvody, všechny silnice, všechny chodníky, dětské hřiště, akorát dvě ty staré dětské hřiště ty zůstaly stejné, protože oni nebyli tak úplně starý, tak ty jsme tady nechali. A jinak je tady všechno úplně nový. Sázeli jste ještě taky stromy, revitalizovali zeleň, co z pohledu té zeleně? Předtím, než jsme to začali dělat, tak jsme si udělali dendrologický průzkum a všechny stromy, které měly perspektivu delší než 10 let, jsme tady nechali a vlastně determinovali ten projekt jako takovej. A všechny ty, které byly starší, ty jsme pokáceli, bylo jich 15, ale místo nich se tady vysadí další 92. Jak na to lidé reagují? Lidé na to reagují různě. Někteří chtějí víc parkování, někteří chtějí víc zeleně, ale myslím si, že generálně jsou lidi spokojení. To znamená, zkombinovali jste hezky jak tu zeleň, tak to parkování. Snažili jsme se o to. Celý ten projekt jsme připravovali tak, že byly v průběhu přípravy toho projektu dvě setkání s občany a na těch setkáních si lidi mohli říct, co chtějí a válno většinu těch věcí jsme zapracovali, takže v zásadě se dá říct, že ten vnitroblok je podle toho, jak to občané chtěli. Tak to je úžasný. Já myslím, že když se chce, tak to jde. Tak to jde.